Fortunátní vůz s vanglovým motorem Mazda RX-7 Zemene Senior. Uspíští aplaus. Stejně jak vidí svou kandidátní se společně, takže jak se připravila Mazda. No tak minulý rok jsme měli až tak jedno stíhlý štát, ale ten rozký vývoj se podělá, takže je to tak perfektně připravený a doufám, že jim hlapačka bude spolec a doufám, že bude dobře. Takže výborně, takže všechno připraveno k tomu, abyste mohli předvést takovou show jako každý rok, nebo ještě lepší, když je už mohli připravit. Super, takže jeden z nejlepších slovenských jezdců 80. a 90. let, Josef Bereš Senior a jeho Mazda RX-7. Vyvážený a